To zní tak nějak divoce. Ježíši Maria, zdar! Popojď ještě, kousek mám krátký kábel. Dobrý, stop. Doši, najedete vy za nějaký Radoun Motorsport nebo něco? Náhodou jo, no. Přeju vám hodně štěstí a dovezte tu krásku v pořádku. Čau. Díky a čau. Čau. A je tady zlatý hřeb večera. Posádka Multies Racingu se Škodou 1000. Thank you.
Mm-hmm.